Tak jo, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modů a předpokládám, že všichni znáte Lucky Blocky. Dělali jsme z toho video, jsou to takový šťastný krabice, který rádi otvíráte, protože tam na vás čeká příjemný překvapení nebo něco, co vám ve hře pomůže, ale nepočítám s tím, že znáte přesný opak a to jsou Unlucky Blocky, no a z toho nás nečeká vůbec dneska nic dobrýho a sám si říkám, proč ty krabice vlastně budu otvírat, když vím, že to nebude vůbec nic příjemného, no ale přátelé, co bych pro video neudělal, takže dneska si pár takových krabic otevřeme, no a když si půjdeme na mapu, tak mrkejte se, pár jich tady máme, je jich tady přibližně asi zhruba 41, dobře, a tady z těch 41 bloků, když otevřeme, sám nevím, co v nich je, každopádně, ale těším se, až to zjistím, takže přátelé, já bych asi začal tím úplně nejbližším a to je konkrétně tady ten unlucky blok, no a přátelé, já nebudu nic zdržovat, nasedáme do Buffala, no a sám se těším, co jsem tak čet popisek tady z toho módu, tak by na nás tam mělo čekat třeba rakety, špatný počasí, meteority a tak podobně, takže jo, jako říkám si pořád, proč to vlastně vůbec někdo chce otvírat, když ví, co tam na něj bude čekat, my jsme asi fakt jenom přírodní ukaz, tím pádem přátelé, vidíme se u prvního unlucky bloku. Tak, první unlucky blok, pokud se nepletu, tak by měl být tady, v tady z té mini uličce a máme ho tady, výborně. Takže, jak tak koukám, tak na první pohled vypadá jako klasický lucky block, asi byste ho úplně jako nerozeznali, kromě toho, že když ho otevřete, tak pak zjistíte, že to není ta šťastná krabice, ale naopak, je to tady ta nešťastná krabice. Takže přátelé, jdem na to, jste připraveni? Tak, 3, 2, 1, jdem ho otevřít a co tady máme? A máme tady, jo. Super. Máme tady, přátelé, doslova hovno. Jako máme tady několik kousků. Máme tady, kolik je to? 6 kousků. Wow, tak díky moc. Jestli jsem teda čekal všechno, tak jsem rozhodně nečekal, že dostanu bobek, takže díky, díky GTAčko. Já tu hru prostě miluju. I po 7 letech mě nepřestává překvapovat, takže já teď, když dovolíte, si skočím přes ulici, kde tady vidíme další unlucky blok a já doufám, že teď tam alespoň něco najdeme, i když vím, že to nebude asi příjemného. Každopádně po mě furt lepší něco, než h, asi se chápeme. Takže přátelé, hele, tady máme další, tak jdeme na to, 3, 2, 1 a co tam bude, kámo, proč se mě ta hra snaží zabít a poslala proti mě RPGčkový rakety, jo, díky moc, naštěstí jsem to přežil, ale teda jako fakt jsem nečekal, že se mě hned druhý unlucky block pokusí zabít. Takže jo, díky moc, alespoň už víme, že teda z těch unlucky bloků můžeme čekat neočekávané a můžou se vás i pokusit zabít. Po tady té zkušenosti opravdu nemám chuť otvírat další krabice, protože si říkám, proč bych to sakra dělal, ale tak dobrá, kde máme teda další, tak další nejbližší je tady, hned kousek od nás, ale jelikož vím teda, co tam na mě zhruba může čekat, tak raději zůstanu asi v autě, to si myslím, že bude pro nás rozhodně bezpečnější, takže bereme sem SMGčko, radši budeme i z dálky, tak schválně, co tam máme a tady nebylo nic, super, takže jo, taky díky, řekl bych, že asi nic je lepší než něco v tomhle případě, normálně to tak jako nebejvá, ale v tomhle případě je to rozhodně lepší, takže přátelé, naše skóre ze 3 unlucky bloků máme jednou hovno, jednou prakticky taky hovno a jednou teda rakety, které se nás pokusily zabít, dobrá. Takže já si říkám, musíte volit jako obezřetně. Takže já si říkám, jakou krabici bych zkusil otevřít tentokrát a mohli bychom zkusit třeba, přátelé, nacházíme se tady, tak já zkusím otevřít asi tady tu, uvidíme, uvidíme, třeba bude mít štěstí, tím pádem házíme checkpoint sem a třeba tady bude, nepočítám s tím, že by tady bylo něco příjemného, to všichni víme, že dneska nás asi nečeká, ale říkám si, že tu smůlu jsem si třeba už vybral a mohlo by tady být něco třeba legračního, nebo něco, s čím bych mohl pracovat do dalšího průběhu tohle videa, no každopádně to se dozvíme. Tak přátelé, jeden máme tamhle vlevo, ten vidíme a druhý máme hned tady, dobrá, tak já teda zkusím tady ten. Zkusíme teda otevřít tady z tu krabici, schválně to tam bude, pro jistotu raději opět z dálky. Tak jdeme na to a máme tady, ok, výborně, díky moc, máme tady, přátelé, zahradní traktůrek, paráda.
tak ten bych úplně neřekl, že mi asi v dnešním videu bude k něčemu, mrkejte se, tak to bych fakt jako spavnout nechtěl, mrkejte se, my jedeme nějakých 12 km za hodinu a počkej, kde mám své Buffalo, teď tady někde bylo? Teď tady někde bylo 100% to bílý moje auto, takže díky moc GTAčko, že jste mě donutilo, abych teda jezdil na tady s tom pomalým zahradním traktůrku, jo, tak díky moc, každopádně. Já si teda tentokrát beru asi sticky bomby, protože než tam dojedeme, tak si můžete dát asi kafíčku, můžete si odpočinout, mrkejte se, všechny auta nás předjíždějí, já to chápu, taky bych asi předjel týpka na zahradní sekačce, to mě představuje, to já si myslím, že reálně pěšky tam budou rychleji, takže pojďme pěšky, jo, 100% budeme rychleji, takže pojďme tentokrát zkusit naházet tady sticky bomby na tady ten unlucky blok. Tak přátelé, jdeme na to, 3, 2, 1 a co tam bude a ok, nic tam nemáme, jo, taky dobrý přátelé, asi furt lepší, jak říkám, nemít nic, než tam mít teda kupu hoven, jo, to je můj názor. Každopádně, kde máme teda další unlucky blok, já bych tentokrát možná zkusil nějaký asi třeba tady, přátelé, pojďme zkusit tady, to je někde, oh, nebo tady, jasně, tady observatoř, to si myslím, že bude ok, žádný extra špatný lucky blok se nemůže naspawnovat u observatoře, tím pádem, jo, pojďme zkusit, jestli tady to pravidlo skutečně funguje. Tak, už jsme skoro nahoře a kde pak se nám skrývá tento další unlucky blok a je přímo tady na tom trávníku. Ok, tak jdeme na to, přátelé, pojďme se připravit nějak zhruba takto a jsem zvědavej, co tam bude. Takže 3, 2, 1, bum, bum, bum a výborně, výborně, takže se nám změnilo počasí na zataženo. To mi úplně v dalším průběhu nepomůže, ale taky to teda jako není nic úplně tak hroznýho, takže máme sice hnusný počasí, ale žijeme, to je důležitý. Zatím jsme teda z každého unlucky bloku přežili, což si myslím, že jako zatím za nějakých 7 minut videa je docela úspěch, čili já zkusím otevřít další a další vidíme, ok, tamhle na té střeše, tak teda zkusíme se dostat tamhle dolů na střechu, to je asi ten nejbližší, který tady v okolí vidí. Čili teda pojďme sem do toho sousedství, ještě musím vymyslet, jak se přesně na tu střechu dostanu, ale myslím, že by to na zrovna tady ten dům neměl být zase nějaký extra velký problém. Tak hele, jsme teda na pozemku, teď jenom otázka, jak my se dostaneme přímo tamhle nahoru, tak zkusím možná tady po deštníku, uvidíme. Yes, jsme tady, přátelé, jsme tady. Tak, tady opatrně přes tady tu zítku. Yes, jsme tady. Tak a co nás čeká u unlucky bloku, tuším, že číslo 5. No, to se každopádně za chvilku dozvíme. Takže jdeme na to. 3, 2, 1 a střílíme. A co to bude? A vypadá to, že se asi opět nic nestalo. Takže já jsem sem šplhal na tu střechu, aby se tady jako nic nestalo. Tak, pojďme zpátky k našemu autu. Wow, co to bylo? Oh, ne, ne. Přátelé, oni padají meteority, výborně. Tak to teda padám zpátky k mému autu a je. Tak to asi nejsem v úplně dobrý pozici. Mrkejte se všude, z oblohy padají meteority. Tak paráda, ok. Tak konečně nějaký vzrušo, sice opět nic pozitivního, ale samozřejmě dokud vás ten meteorit netrefí, tak si myslím, že asi všechno ok. Ty blau, a ten je velký, tak ten je velký, to je kus šutru, ok. Tak teda pojďme rychle zpátky do auta, než tady na nás nějaký ten šutr spadne, ale padej mega blízko nás, to není vůbec příjemný. Tak padáme odsud, mrkejte se všude za náma, padaj naštěstí žádnej, na nás ještě nespadnul, ale je to kousek od nás, asi bych řekl, že zatím jako máme štěstí, to doufám, bacha, bacha, tak doufám, že budeme mít to štěstí nadále, než teda přežijeme, nebo než přečkáme tady tu smršť meteoritů, který padají na město, tady si dáme velký skok, no výborně, to dopadlo krásně. Tak přátelé, pojďme do města, pojďme schválně do... O, tak ten je velký, dobrá, tak do města asi nepojedeme, myslím, že tady studi se úplně neprotlačíme, ok, protlačíme, super, super, tak teda pojďme do města a jsem zvědavý, jak si s tím poradí samotní obyvatelé. Tak a vypadá to, že nám sprška meteoritu už ustála, ok, tak aspoň něco pozitivního v dnešním videu, tak jsem teda zvědavý, co pak na nás bude čekat v tomto balíčku, tak jdeme na to a opět tam nic nebylo, paráda,
Tak to je pozitivní, OK, tak přátelé, já teda otevřu asi poslední unlucky blok a jsem teda zvědavej, co v něm bude, tím pádem my si vybereme, OK, co tady ten, vypadá to, že je blízko, tak kde konkrétně ho máme, vypadá, tamhle před náma, takže přátelé, můžete schválně typovat do komentáře, co bude v posledním unlucky bloku, jestli tam bude něco fakt hodně, ale hodně nepříjemného, nebo to bude pohodička, no každopádně na to máte zhruba 10 sekund, protože za chvilku se to určitě dozvíme. Tak jsme tady a jdeme na to, pojďme otevřít poslední unlucky blok v dnešním videu. Takže 3, 2, 1 a co to bude a jsme, OK, proměnili jsme se v pudla, takže díky moc, jak si vrtí tím ocasem, ojaj, tak to je borec, každopádně, jo, tak díky moc, nevím, co přesně pudl může v GTAčku dělat, prostě já chápu, retriever může kousat, čop taky může kousat, ale nikdy jsem neviděl v GTAčku na někoho zaútočit jako pudla, takže bych řekl, že OK, OK, čekáme, to je pozitivní, ale myslím, že kousat úplně nemůžeme. Nicméně, pojďme zkusit najít nějaký obyvatele Los Santos a zkusíme pokousat, ale řekl bych upřímně, že nám dají spíš piškot, než že by od nás utíkali. Tak co, leknete se mě a můžeme kousat, ale ne, oni spíš do mě kopou, přátelé, oni do mě spíš kopou, než by se mě báli, tak to ne, OK, tak to mizíme, to nebyl dobrý nápad a teď jsem si proti sobě poštval pár lidí, takže super, OK, nicméně přátelé, to bude teda všechno z dnešního videa, já vám moc krát děkuju za pozornost, nevím, jestli se přesně můžeme zabít a asi, OK, asi můžeme, dobrý, nemůžeme, ještě nějaký HPčka máme, tím pádem pokud nás auto nepřejde, tak to bude v suchu a je to caj. Dobrá, tak přátelé, já se s vámi teda rozloučím, děkuji za pozornost v dnešním videu, módy máte v popisku a doufám, že vás dnešní video bavilo, jinak přeju vám, abyste z těch unlucky bloků neměli takovou smůlu jako já, protože to není nic příjemného. Tak jo přátelé, zatím, zdarec.